karbonu, jako flaszku. A tam mamy takie dwa balonki, trichtisz, a oczy! Tu! Tak się zaczniemy tym, że my nalijemy tutaj do tej flaszki ocet, a ozwiemy się wam. Tak się mamy tady takhle zhruba, no já nevím, jak vám to říct, no zhruba takhle po ten nadpis, jo, takhle máme prostě ocet. Jo, takže to máme nalité a teďka tady do tohohle balónku nasypeme sodu bikarbonu, takže se vám taky ozveme. Takže máme tady už takhle, počkejte, takže máme už tady v balónku sodu bikarbonu, to máme tady všechno už, co jsme použili vzadu. A doufám, že tohle je trošku vidět. Máme to zhruba takhle do půlky. No, spíš čtvrtku, takhle. Jo? A teďka ten balonek vlastně dáme tady na to kolečko a než to tam dáme, tak se vám taky ozveme, jo? Takže máme to tady takhle nasunuté, jo? A teďka přijde samotná ta akce, ten pokus, jo? Takže vlastně vememe takhle ten balonek a vysypeme tam tu sodu bikarbonu a sami vidíte, že už se nám to nafukuje. Takže se nám to nafukuje, nafukuje. Takže pokud se nám úplně skvěle povedl, nemusíte to ani držet a vlastně teďka mně připadá, že se to nějak moc nafukuje. No a takže vlastně teďka tady v tom balónku, který už asi na chvilku budeme muset ptat, protože už se to fakt nějak moc nafukuje. Vlastně tady v tom balónku je teďka oxid uhličitý a vlastně potom, kdybyste dali třeba velkou svíčku, střední svíčku a malou svíčku do nějakého, třeba já nevím, do nějakého nádoby ty svíčky, tak vlastně pustili byste tam tady ten oxid uhličitý, tak vlastně by vám zhasla první svíčka a ty další dvě, střední a velká, až potom, protože ta nižší svíčka na to ten oxid uhličitý více reaguje. Takže takhle. Takže pokus se nám skvěle povedlo. A takže to by bylo všechno, takže ty na morgana se jo!